Takže čas se nachýlil, já vás tady moc vítám. Moje jméno je Jiří Hnilica, jsem děkanem Fakulty podniku hospodářské, která má dnes tu čest společně s nadačním foudem Neuron přivítat úspěšnou vědkyni, úspěšnou podnikatelku s českými kořeny. Pro Fakultu podniku hospodářskou, která se zaměřuje na řízení firem, je samozřejmě tato oblast velmi důležitá, možná pro řadu z vás poměrně tajemná, ale skutečně věda a biznis mají hodně, hodně společného a já věřím, že toto je jedna z prvních akcí a budou následovat další, že se vám bude dařit podporovat transfer technologií do biznisu, to je, co učíme my a že budeme spolupracovat s top věci, aby se to dařilo. Takže já moc děkuju, že jste zvolili Vysokou školu ekonomickou v Praze, jmenovitě Fakultu podniku hospodářskou a předávám hned štafetu dál. Děkuji, já teď tady jenom... Bojíte se tmy? Nemusíte. Jen díky ní vidíme světlo. Záři. Jiskru. Záblesk. Všichni k životu potřebujeme světlo a jeho energii. Světlo je naděje. Světlo je nápad. Světlo je v každém z nás. Abychom se tmy přestali bát, musíme z ní nejdříve s odvahou vyjít. Věřme vědě. Věda je totiž světlo. Energie, která vyhání temnotu z mysli. Záře, která posouvá lidstvo dál. Nebojme se tmy. Věřme světlu. Nadační fond Neuron věří v sílu lidského poznání. Oceňuje excelentní vědce a inspiruje mladou generaci. Díky mecenášům vzdává hold těm, kteří mají odvahu měnit budoucnost. Tak já bych vás taky chtěla velmi přivítat jménem nadačního fondu Neuron. Chtěla jsem se zeptat, kdo už se o Neuronu slyšel? Je, tak to jsem ráda, že se docela dost lidí už hlásí, protože samozřejmě my jsme specifičtí tím, že podporujeme úspěšné a nadějné vědce v naší zemi a tento úvodní to video naznačuje, že se opravdu snažíme v naší společnosti dávat světlo prostřednictvím vědy. Náš nadační fond Neuron vznikl, aby podporoval mladé nadějné vědce. Udělujeme jim ceny Neuron, který každá tato cena je spojena i s finanční odměnou. Jednak pro mladé nadějné vědce tím dáváme částku 500 000 korun a pro vědce, kteří se nějakým způsobem podíleli na světovém poznání, tak dáváme ceny Neuron ve výši 1,5 milionu. Další součástí našeho nadačního fondu Neuron je popularizovat vědu, aby vlastně široká veřejnost rozuměla tomu vědeckému poznání a proč je důležitý. No a nedílnou součástí je i to, že jsme se rozhodli představovat, jak důležité je transferovat vědu do biznisu a jaký to potom má následky pro nás a co my tím všechno získáme. A z tohoto důvodu jsme se rozhodli uspořádat přednášku právě na VŠE, protože máme excelentní ambasadorku Barbaru Paldus, která se stala jednak i naší mecenáškou v nadačním fondu a jí se opravdu podařilo z vědkyně se stát i úspěšnou biznismenkou. A ten její příběh bychom vám dneska chtěli představit. No a já bych teďka předala štafetový kolík Jaroslavu Řasovi, který je jednak také úspěšným biznismenem, ale zároveň je také jedním z podporovatelů nadačního fondu Neuron a právě oblasti transferu vědy do biznisu se zajímá. Předávám slovo. Děkuji, dobrý den. Já nebudu dlouho zdržovat, protože se určitě těšíte na přednášku paní doktorky Paldus, ale jenom bych chtěl říct pár drobných věcí. Vy se učíte ekonomii, ekonomiku a učíte se mnoho dovedností, jak řídit určitý aktivity, jak je vyhodnocovat, jak s nima pracovat a tak dále. Co je strašně důležitý, že to je řemeslo. A vedle toho řemesla existuje vášeň. Vášeň pro produkt, vášeň pro to, že něco vyřeším, že něco doručím lidem a že to lidem slouží.
A strašně důležitý je si uvědomit, že čísla, které z toho vychází, jsou výsledek, následek. A na začátku je touha něčemu pomoci a něco na světě změnit a zlepšit život lidí. A paní doktorka Paldus, která teď bude vystupovat, je úžasnou ukázkou toho, jak se to má dělat správně. Moc bych si přál, abyste každý její slovo vnímali velmi pečlivě, protože je důležité. Děkuji. Paní doktorko, je to vaše. Díky. Tak já se nejdřív omluvím. Češtinu, i když jsem se naučila jako dítě, už není můj primární jazyk a tím pádem někdy budu tam plíst technický slova z angličtiny, tak se vám omluvím, prostě jestli to někdy bude znít trošku srandovně, protože rodiče emigrovali v 60. roce a tím pádem já furt mám dialekt, který je asi skoro 40 let starý, i když nejsem zase tak stará. Tak dneska budeme víceméně mluvit o cestě a můžete si říct, co má uhlíková stopa, co dělat s ebolou a co je to fenoxyetanol, což je konzervační systém v kosmetice, co ty tři mají vlastně dohromady, co společného. A to, co mají společného, je, že dneska budeme mluvit o technologii a transferu technologií. V univerzitních laboratořích se dějou inovace každý den po celém světě, ale pokud ta inovace nedostane nohy a není transformovaná do produktu, tak nikdo o ní neví a nemůže de facto pomoct lidem a pomoct světu. Když se podíváme na historii tech transfer, začalo to v roce 1474 v Benátkách. První patentové právo bylo dané v tom roku, což je zhruba tak před 550 lety. Pak univerzity v Evropě a v Spojených státech pro mnoha staletí se vůbec nepodělily na zavádění nových výkazů, vynálezů pro produkty a pro společnost, prostě pro společnost generály. Mnoho univerzit, ale přitom bylo prostě z těch veřejných zdrojů financovaný, takže byl víceméně takový gap, kde šly šílený peníze do toho výzkumu a přitom lidi neviděli akorát pro samozřejmě edukaci generací a generací studentů a Nobelových cen, nebyl vlastně žádný benchmark pro ekonomii té vědy. A průmysl a akademické sféry nebyly vůbec propojeny pro pár stalet. Pak v 20. století se věci začaly měnit. V 1908 první patent na snížení průmyslového znečištění, což byl elektrostatický filtr, byl vynalezený chemikem a to byl první univerzitní patent. Tak to je zhruba tak 114 let. A tak vidíte, jak se to akcelerovalo od 1474 do dnešní doby. Pak ne tak ani 20 let potom, Wisconsin-Madison univerzita zakládala první kancelář pro tech transfer, protože jeden zase biochemik, Harry Stebock, objevil, že když se ozáří potravina, tak tím se zvýší v cereálech obsah vitamin D, což je pro prevenci rickets, teda křivice v česky. Univerzita nechtěla za ten patent zaplatit, takže Steinbach musel si za ten svůj patent zaplatit 4000 dolarů, což v 1925 byly šílený peníze. Ale dva roky potom Quaker Oats nabídl univerzitě $1 million za ten vynález a od té doby byly fortifikované cereály v Americe pro vitamin D a křivice víceméně z Ameriky zmizely. Pak těsně po válce, a protože bylo hodně výzkumu za války pro militární aplikace, v Anglii založili National Research Development Corporation a pak potom, zhruba 10 let potom v Německu, udělali Employees Inventions Act, aby akademické prostě vynálezy mohly být autonomní. Ale nikdo furt se o to nezajímal, univerzity furt nedělali tech transfer v Evropě. Koncem 1970s, tak 70. let minulého století, v Americe zhruba 3% patentů byly licencovaný z univerzit do industrie. V 1980 byl velmi nový důležitý zákon, což byl Bayh-Doyle, a to vlastně znamenalo, že akademie, protože předtím patřily všechny patenty, které byly z výzkumu univerzit, patřily americkému státu. A v 1980 se to změnilo, že ty univerzity de facto vlastnily tu intellectual property a tím pádem se to mohlo komercializovat a od té doby se to rozjelo.
Vidíte, že prostě v 12.014 zhruba 25% patentů akademických bylo licencovaný a teď je to zhruba tak třetina. A když se člověk kouká, co vlastně z tohohle tech transferu vzniklo, tak tyhle objevy, hlavně biotechnologií, třeba léky proti rakovině, rekombinantní DNA, protilátky, i high-tech jako obrazová diagnostika a nanotechnologie se transferovaly z akademie. Já jsem studovala na Stanfordu a tam první den, co jsme přišli na master's degree, přišel Office of Technology Licensing, jo, to OTC, a ty nám vysvětlili, že prostě když budeme dělat výzkum a když z toho bude patent, že na to mají prostě práva a budou nám platit 30% skupině, která to vynaleze a že Stanford rád patentuje technologie. A mě to zajímalo, proč. Report, který měli v 2017, tak s covidem nebyl jako novější report, ale oni byli založeni, ten department, v 1970. Rok potom měli první licenci pro zvuk, syntéze zvuku, to byla první taková úspěšný patent ze Stanfordu, to jim přineslo přes život toho patenta $23 milionů. Ale ty dva patenty, byly tři, které přinesly nejvíc, teda byly funkční protilátky v 1984 a rekombinantní DNA, což je to DNA sequencing, což jim přineslo skoro $1 miliardu. Do toho ještě pak v 96 Google měl licenci na hypertext search a tím pádem Stanford si vydělal přes $1 miliardu, ale Stanford není jediný. Když člověk se kouká na biotechnologii, tak z těch 30 nejlepších biotechnologických léků, které jsou dneska na trhu v USA, přes polovina přišlo z akademie. New York University, který člověk může říct, je nebo není, záleží prostě na skupině, na úrovni Stanfordu, protože člověk je nevidí prostě, když se dělají ty university rankings. Ty mají $1 miliardu z licence pro jednoho medicamentu, který se jmenuje Remicade. Takže dá se to udělat, v Americe jsou z toho velký peníze a samozřejmě ty věci z toho taky něco dostanou, univerzita si nechá většinu těch licenčních peněz a tím zase dělají další výzkum. A když člověk se podívá na list seznam univerzit, který mají nejlepší prostě univerzita na patentování a na licencování, tak není prostě, člověk se nediví, že de facto 17 z 20, tedy 85%, jsou v Americe. A v 2018 udělala statistika, udělal náš government statistiku, že investuje finančně $71 miliardy do federálních výzkumů a z toho dostanou zpátky $3 miliardy na licenci. A to bylo pro ten rok. Tak to už je pro rok 2018 a samozřejmě teď se to rozrůstá. Tak licence jsou fantastický a někdy z univerzit jsou spin-out, takže ty studenti nebo ten profesor, který pracoval na tom nápadu, víceméně se sebere a jde z té univerzity třeba na sabbatical nebo na pár let ven a udělají startup a ten startup pak jsou investoři a ten pak se rozjede. Někdy se to licencuje už korporátu, takže to záleží, co je to za technologii, co to veme za investici. A na Stanfordu je to docela běžný i před 20 lety, když já jsem tam byla, tak každý sněl, že bude mít spin-out technologii prostě z doktorátu, z doktorálních studií, ale hodně prostě z těch startupů selhali. A tak jsem vám chtěla prezentovat, tak zhruba jsem myslela, co jsou top 10 důvodů, ale našla jsem de facto jenom 7. Ty tři jako je daleko víc možností, ale tohle jsou ty hlavní. Tak první je, že ten startup nerozumí a neprozkoumal svůj trh. A prostě neví vlastně, jak ta technologie se bude aplikovat. V angličtině říkáme a technology in search of a market. Jo, technologie, která hledá trh. A to může být velmi bolestivý a to je první důvod, proč prostě to zkrachuje. Pak jsou problémy s business plánem. A to je, kde prostě ekonomici můžou pomoct, když prostě je vědec a je ekonomik a partnerujou se a je spoustu prostě dobrých příkladů, jestli je to Hewlett-Packard nebo Apple, kde prostě byli ekonomici, vizionáři a technologicky. Ten plán musí být realistický. A spoustu studentů, když začnou startup, jejich první startup, tak prostě nechápou, jak se udělá realistický růst,
co bude vlastně to stát to vyvinout, jak to dlouho veme to vyvinout tu technologii a tím pádem nemají dostatečně finančních prostředků. Takže to je bod numero 3. Pak samozřejmě, že nikdo o nich neví, takže mají špatné umístění, prostě neexistují na internetu, tak samozřejmě, když je to consumer good, jako když to je, prodává se to prostě normálně lidem, když to není B2B, tak ta prostě prezence na tom internetu je velmi důležitá a marketing je velmi, velmi důležitý. A další bod, což možná si nemyslíte, protože jste mladí a říkáte, no, my nejsme rigidní. To byste viděli, kolik je mladých lidí, kteří jsou rigidní a jednou, co mají nápad, jsou jako vosel a prostě ten nápad nechtějí opustit a třeba trh je tamhle a oni jdou sem a lidi prostě, investoři na ně křičejí, prosím vás, podívejte se prostě doleva a oni nechtějí a mají pravdu a mají pravdu a mají pravdu, takže rigidita taky zabíjí startupy. Pak příliš rychlá expanse. Když třeba člověk něco produkuje v softwaru, tohle je, to jsou bugs, když člověk prostě dostane dead bug a když se produkují produkty, tak to je kvalita. Protože když člověk prostě něco udělá na škále a najednou ta kvalita jde dolů a ty věci nefungují, tak prostě to taky není dobrý. Tím pádem expanze WeWorks je fantastický teď příklad. Já nevím, jestli jste viděli ten film, ale WeWorks je fantastický příklad expansion gone wrong. A nakonec je slabý nebo nepřipravený manažerský tým. A to, co vždycky doporučím, je najděte si aspoň mentora, nějakého anděla, někoho staršího, jako já třeba, který může pomoct, který vám nebude říkat všechno, co chcete slyšet, ale který víceméně byl skrz jistý války a má prostě jistý zkušenosti a je hlavně v tom oboru a v tom trhu, kam jdete. Protože bude znát, co se stalo. A naponec bych prostě řekla, Jobs to řekl velmi hezky, nemalovat si straky na vrbě a prostě stay hungry, stay foolish. Samozřejmě mít dobrý business plan, dostatečně peněz, dobrou kvalitu, ale prostě furt si říkat, není to dostatečně dobrý, není to dostatečně dobrý, protože to veme šílený utrpení. Co je procenta, co jsou statistiky v Americe na startupy? Tak tohle samozřejmě je velmi depresivní, že zhruba 90% startupů jsou neúspěšní. A tak zhruba 20% v prvním roku nebo dva, pak zhruba tak polovička za mezi 2 a 5 letech a v 10. roce je to tak zhruba, záleží to na trhu, je to tak 65-90%. A ročně je 800 tisíc startupů zhruba v Americe. To jsou všechno možné trhy, od jídla do bruslí, do softwaru, do social media. A z nich zhruba 6 v milionu se stane unicorn. Tak zase, to jsou statistiky, které člověk, aby byl realista a řekl si, no, realita je, že pravděpodobně to vybuduju do tak 10, 20, 30 milion dolarů a prodám to. A to je moje realita. Některé trhy, třeba který člověk nepředvídá, jako Airbnb nebo Uber, se stanou a pak z toho jsou unicorn. Když se člověk podívá, jaký země mají nejvíc unicorn, tak zase se člověk nediví, že je to USA, který má zhruba 2/3. Čína má zhruba tak 22%, Indie má 5%, ale to, co mě potěšilo, že víceméně Rusko a Česko jsou na 10. a 11. místě v 1%. A když člověk se podívá na relativní populaci třeba Ruska a Česka, teda Česka proti Číně, tak to není špatný. To znamená, že tohle je inovativní země a jsou tady inovativní lidi. Proč USA je tak dominantní? No zaprvé má obrovský domácí trh. Taky víme, že má prostě kulturu rizika, že i když člověk to neudělá poprvé, nebo podruhý, nebo potřetí, tak investoři furt mu dávají šanci. To se teď vidí třeba na tom zakladateli WeWorks, tak bude budovat zase nový unicorn, i když to totálně prostě zkrachovalo poprvé. A samozřejmě jazyk. V Americe se mluví angličtina. Angličtina je lingua universalis, lingua franca universalis, takže prostě tam je to připravený už a ten ekosystém, core třeba v Silicon Valley, tam je, že jsou andělé, pak jsou Series A, Series B a pak v New Yorku jsou ty private equity. Takže jak prostě se do toho člověk vlastně dá? A jak prostě člověk, když má technologii, se rozhodne to komercializovat? Tak první věc si uvědomit
je, že ne všechny technologie budou mít trh. To je právě ta technologie, která hledá trh. Taky si člověk musí uvědomit, že některé technologie jsou tak prostě napředu proti tomu, co je potřeba, že to veme 10 až 20 let, než opravdu ten trh se vytvoří. A když se člověk podívá, tak průměrně to veme 7 let, než se stane z kompánie ten unicorn. A čímž ta technologie je víc revoluční a novější, tím to může díl trvat. Tím pádem trpělivost je velmi, velmi, velmi důležitá. A samozřejmě ten chicken and egg problém, ta slepice a vejce, že když ten trh neexistuje, tak ekonomové říkají, že ta kompánie nebude úspěšná, tím pádem nechtějí ty peníze dávat a trh se musí nějak prokázat, ale když neexistuje a lidi to ještě nevidějí, tak to může delší dobu trvat, takže člověk musí být kreativní, jak vlastně ty finance získá. A pro mě tenhle citát od Jobse je velmi relevantní a to byste si měli pamatovat. Prostě když člověk si vzpomene před 30 letech, že by mě někdo řekl, že prostě budu mít na telefonu nejenom video, ale budu mít GPS, budu mít e-mail, budu mít chat, budou sociální sítě, tak to před 30 lety by člověk si nikdy nemohl představit. Jako na Stanfordu byl think tank a tam prostě už o tom mluvili, takže jako když jsem byla na Stanfordu, tak člověk to o tom slyšel, ale pro normálního člověka, kdybyste stáhli z ulice, tak by vám řekl, že jste se zbláznili. Přitom dneska to bereme jako normálku. Tohle jsem já nebudu moc o sobě mluvit, jenom že prostě mám doktorát ze Stanfordu, předtím jsem byla v Kanadě na Waterloo, studovala jsem, já jsem inženýr, elektrický inženýr a mám za sebou prostě dvě startupy, Picaro, o tom budeme mluvit, to bylo direktně licencované ze Stanfordu, to byla technologie, která byla vyvíjená na Stanfordu a pak Finance Solution, který byl startup, který neměl absolutně žádný jako licence ze začátku z univerzity a jak to bylo rozlišný a jak to vlastně šlo a co pak bylo v ohodnocení prostě toho intellectual property proti tomu biznisu prostě a těm číslám, jak jsme o tom mluvili. A takže já prostě ráda mám patenty a teď jsem investor taky na menší startupy a taky jsem jako anděl a mentor, hlavně pro ženy. Tak co bylo Picaro? Když jsme byli na Stanfordu, já jsem pracovala nejenom v inženýrství, ale taky na chemii a objevili jsme, jak měřit plyny s absolutní hodnotou a velmi, velmi citlivý. Možná jsme mohli skoro vidět plyny na jednu součástici v triliardu. One part in a trillion. A to mělo spoustu aplikací, když jsme se koukali na trhy, byly asi 20 trhů, prostě všechno od medicíny do globálního oteplování, do industriální, do semiconductor. Takže tam to byl takový případ, že to byla technologie a teď jsme museli vybrat ten první trh. A samozřejmě jsme to vybrali špatně. Tak jsme začali, protože profesor prostě řekl, bude to krásný, můžeme udělat diagnostiku dechu, dech má markery, ty volatile organic compounds, můžeme udělat prostě detekci rakoviny a různých onemocnění, tak jsme se do toho pustili a doktoři vůbec o tom nechtěli slyšet. A prostě jsme se škrábali prostě na hlavě a pak jsme zjistili, no můžeme taky měřit izotopy. Protože izotopy můžou určit, jak se metabolismu děje a zase onemocnění žaludku, což je Helicobacter pylori. A tam doktoři měli problémy to měřit, protože měli takový miliondolarový instrumenty, které zase byly komplikované, které se rozbily. A najednou tato mašinka malá se ukvapila a měla trh. Tak to byl jeden z trhů. Pak globální oteplování. Tohle, jak jsem vám říkala, někdy to veme 20 let, než se uchytne ta technologie a lidi vidějí prostě, jak nač vlastně ta technologie je dobrá. Tady jsme mohli měřit uhličitý oxid a metán velmi, velmi precízně, vidět změny. A tak jsme začali pracovat s National Ocean and Atmospheric Agency, což je NOAA v Americe, na výzkum, oni nám dali granty, takže tato prostě součást Picara začala žít na grantech, protože investoři nám řekli, no my nevidíme trh veme dlouhou dobu, tak jsme se pustili prostě, že budeme pracovat na atmosféry a prostě budeme globální oteplení a tak dále a za 20 let se vyvinuly instrumenty, které teď jsou globálně všude, jsou v 200 zemí
Čína i adoptovala to na standardy a ta kvantitativní právě spravedlivé obchodování s těma emisemi se dělá na bázi těchto instrumentů. To byl trh, který bychom bývali si nikdy nemysleli. A detekce metánu, když prostě se transportují různé plyny na energetice, když prostě je díra právě v tom potrubí, tak to může být šílený problém, když to pak bouchne, když se do toho dostane kyslík. Takže ta kompánie vyvíjela taky auta, které teď jsou autonomní a jezdí prostě po městech pro kompánie jako Procter Gamble, který dělají prostě metán a různé energetické věci, aby nebyly problémy bezpečnosti. Tohle byly první 7 patentů ze Stanfordu, ty byly licencované. Ty byly licencované na život patentů. A jak jsem říkala, prostě jsme hledali prostě první 3 roky, co je ten killer app, mysleli jsme si, že to je medicína. A mezi tím přišel, což byl takovej ten telecom boom bust v roku tak 99 až 2003. A naše investoři, kteří prostě si mysleli, že všechno vědí, nám řekli, že tato technologie na detekci plynu neměla absolutně žádnou hodnotu a tím pádem bychom totálně měli změnit kompánii, aby dělala telekom a že budeme víceméně WDM kompánie a ať vynalezeme, protože jsme inženýři, tak ať prostě vynalezeme laser. Jo, jako laser, který se mohl ladit na hodně vln. Tak víceméně v roku 2001 jsme se pustili na výzkum interně a vyvinuli jsme laser za 2 roky, z kterých pak samozřejmě ten telekom trh zkrachoval mezi tím, ale měli jsme technologii, která se mohla adaptovat na velmi stabilní lasery, které pak byly na bázi semiconductors a ty mohly nahradit lasery, které byly z plynu, jako argon lasers, a tím pádem, a byly zhruba tak 1/10 ceny, a tím pádem se mohly aplikovat do flow cytometry, kde lidi měří buňky, takže jsme zase skončili zpátky v diagnostice a v medicíně. A tím pádem všechno, co jsme postavili v Otavě, aby jsme produkovali tyhle telekom lasery, se přestavilo velmi rychle, aby se dělaly tyhle modrý a zelený lasery a červený lasery s těma laser diode. No a prostě pak jsme ten biznis prodali v 2005, aby jsme dostali další peníze jít zpátky do té detekce těch plynů. Takže to byla taková cesta jako opravdu s kolečkama. A v 2013 konečně, tak to je asi 15 let potom, co jsme založili kompánii, ta kompánie, já jsem byla pryč prostě, když se prodal ten laser business. To je další prostě story, ale to teď nebudeme povídat, protože oni nechtěli, aby žena byla CEO, tak jsme šli skrz asi 6 CEO. No a tak 2013 kompánie udělala Surveyor, což byla kolaborace s Google, a to je autonomní auto, který má všechnu tuhle sensoriku a to jezdí prostě kolem. A teď je to i v Itálii a víceméně to je pro bezpečnost plynovodu. A po 2015 pak už prostě ta kompánie se etablovala, že to byla prostě technologie etablovaná, standard pro absolutní měření plynu, pro farmaceutický, chemický a prostě bazický výzkum pro climate change. No a v dnešní době ta kompánie je tak $50 million turnover, má 26 modelů prostě a všechno od plynu do tekutin, do izotopu, takže nakonec má 22 patentů, 7 jsou originální patenty ze Stanforda, které teď budou prostě expirovat a v té kompánii se vytvořilo víceméně 15 nových patentů na bázi té originální technologie, teda 7 jsou v té detekci a 8 byly právě ty telekom lasery, které jsme udělali tak mezi 2001 a 2003, to byl takový detour. A ten business byl prodaný za $20 million, ten broadly tunable laser business, a dneska to obhodnocení té kompanie tak asi $180 million a má převrat asi $50 million. A teď roste velmi stabilní kompanie, už je asi 3 roky profitable, takže, ale je furt ve vlastnictví, neudělala IPO a nebyla prodaná. Takže prostě tohle je příklad, kde ta technologie to opravdu veme 20 let, protože ten trh pro tu technologii neexistoval a ty aplikace neměly potřebu pro třeba tak precizní měření těch plynů. Tak potom jsem založila Finnes v roku 2005,
A tam jsem chtěla se koukat na biotechnologii, protože my jsme taky měřili ty izotopy v tom metabolismu a buňky. Tak mě zajímalo prostě, jestli jsem mohl ten trh. Tam jsem začala se nejdřív koukat na trh. A to je, proč to bylo velmi rozdílný. A když jsem se koukala, jak produkují biotechnologické produkty, tak to nebylo automatizované. Všechno to bylo dělané, ještě měřili to prostě na papíře, dělali ještě grafiku, a to bylo 2005, to si člověk skoro nemůže ani věřit. Pak z toho dělali reporty, takže to bylo to GMP, což znamená v angličtině Good Manufacturing Practice, to je, jak se produkují medikace. A my jsme tomu říkali ve Finnes Great Mounds of Paper, protože vždycky ty validační dokumenty, to bylo něco neuvěřitelného. No a uvědomili jsme se, že prostě byla nová technologie od Thermo Fisher a General Electric, kde místo, aby to lidi dělali v ocelu, a to vám ukážu, tak to budou dělat v plastiku. A co dělali v těchto bioreaktorech? Dělali dvě věci, vakcíny a protilátky. Takže ty trhy byly de facto producenti vakcín a protilátek pro pandemie. A když člověk se kouká, svět má takovou cyklickou historii pandemii, samozřejmě španělská chřipka po první světové válce byla nejhorší, ta zabila tak mezi 50 a 100 milion lidí, no a dneska vy všichni jste prožili covid, který zabil 6,6 milion lidí. Takže a to, co vám můžu slíbit, a nechci být prostě negativní, je, že za váš život zažijete nejméně 3 další pandemie. A možná, že za tak 20 let ty pandemie budou daleko horší než covid, protože já jsem dělala výzkum v ebole s Johnson & Johnson a ebola s náma ještě neskončila. A je víceméně 40 zhruba nových chorob, který jsme ani před 20 let neznali, pro který neexistují pro některé vakcíny, jako třeba Marburg nebo hemoglobinová horečka a dengue. Takže na tom samozřejmě teď korporáty jako Sanofi a Pfizer a Johnson & Johnson pracují, ale prostě to je něco, kde ty choroby a lidstvo, prostě technologie běží za těma chorobama a i teď máme třeba další variantu covidu, BQ, a teď v Rusku teď objevili koslu, což je další SARS virus. SARS není nový, SARS už byl prostě v Hongkongu prostě v fázi prostě v 1975 a pak nedávno taky. A pak další problém je, velký problém je rakovina. S tím určitě známe někoho blížšího, který umřel na rakovinu, a zase polovičku z nás v tomhle sále bude v jednom bodě jeho života diagnozovaný s rakovinou. Proč? Ne protože jsme víc nemocní, ale protože žijeme díl. Dřív lidi umírali v 55-60, teď umíráme nejenom 60+, ale tak 75+, prostě v industrializovaných zemích. A rakovina je zhruba 30% úmrtí. Je 50% níž třeba než srdeční onemocnění. Takže prostě technologie proti rakovině prostě progresuje. Teď už máme CAR-T a cell therapy třeba pro leukémie. Bioprocessing začal s fermentací, když prostě lidi dělali první pivo. To známe tady dobře v Čechách, to už je asi tak 600 let. A ve 80 začaly prostě vakcíny na malé škále, třeba proti anthrax a rabies, no a pak penicilin přišel, to byla biotechnologický medicament 28, to byl prostě miracle drug. A pak teď už je fermentace, tohle vám dá pocit, tohle je můj syn, který mu je teď 13, a já jsem byla narozená 71, a když já jsem byla v jeho věku, tohle jsem udělala asi před pár lety, teda před 7 lety, teď vypadá trošku jinak, vidíte, že byly 3 dětské vakcíny, pár antibiotik, a žádný biologický medikace. Víceméně 78 byl první rekombinantní insulín, a 79 byl první growth hormone, a pak interferon, a i banky prostě na tu krev, na tu cord blood neexistovaly. A v 2017, když jsem udělala tenhle slide, tak vidíte, kolik už je vakcín pro dítě, a kolik už je různých typů antibiotik, kolik je biologických medikací, kolik je protilátek terapeutických, a 1,6% dětí jsou vytvořený z in vitro fertilizací dneska v Americe. A stoupá to,
A myslím si, že je to tak kolem 3% teď, protože plodnost lidská jde dolů, takže to budete mít taky další zajímavý problémy řešit. Bioprocesy, jak jsem říkala, byly v ocelu, to byly takové obrovské továrny, neflexibilní, jeden produkt, jeden továrna, když třeba, a ta továrna to vzalo tak 5 let postavit, když ten medikace neprošla skrz ten FDA, tak měli továrnu, to stálo asi tak 300 milionů až bilion dolarů to postavit, tak měli továrnu na nic. To se stalo Genentechu. Ta droga neprošla a byl konec. Tak když jsme začali Finnes, tak v roku 2005 začaly víc flexibilní technologie. Zase to nepřišlo z univerzity. To je zajímavý. Ten Rocker právě přišel z univerzity. To byla další univerzita v New Yorku. Tam byl profesor, ten vyvinul takový pytel. Ten pytel se houpal, v tom pytli rostly buňky. Šlo to dobře, on udělal startup, jmenovalo se to Wave. A tím to všechno začalo v roku 2006. A pak Thermo Fisher to viděl a udělal víc takový tradiční bioreaktor, pak Německu Sartorius, pak se toho chyt General Electric a už to začalo jet. Takže když jsme byli mladí ještě v té Finnes, tak jsme viděli tuhle technologii, viděli jsme, jak prostě měli problémy s těma tradičníma fabrikama a tak jsme si řekli, tak teda my budeme kompánie, která bude automatizovat a měřit tyhle ty pytlíkový plastický bioreaktory. A tak jsme vyvinuli všechny měřítka pro to, tím jsme měli kontrolu toho automatizace, pak jsme udělali software, který byl flexibilní, který třeba mohli i mít doma, protože v Bostonu je hodně biotechnologických firm. V Bostonu jsou velmi špatné zimy. Někdy v Bostonu mají tolik sněhu a napadne tolik sněhu a město se zavře na 3 nebo 4 dny. A teď si představte, že máte fabriku, tam rostou buňky, ten proces veme tak 2 týdny a teď nemůžete se dostat do práce, protože a ty, který tam byli na té šiftě, prostě nemají co jíst, musí jít domů a kdo se prostě bude o ty buňky starat. Takže my jsme to automatizovali, že prostě to mohli i kontrolovat z letadla, kdyby chtěli. Takže to byla prostě takový software development a pak jsme začali stavět ještě lepší bioreaktory a z toho jsme začali stavět celé fabriky a pak si uvědomil náš partner Thermo Fisher, že jsme víceméně prodávali zhruba 80% těch plastických pytlů, které oni vyráběli a tím pádem my jsme byli jejich primární channel, což taky byla naše strategie a protože jsme věděli, že když Thermo Fisher nekontroluje svůj channel, tak tu kompanii koupí a většinou velmi, velmi dobře zaplatí. Takže tohle byla prostě ta vize a ten trh. Už jsme měli zkušenost toho Picara, že jsme nechtěli ten trh hledat. Chtěli jsme řešit specifické problémy v existujícím trhu, ještě novým trhu, ale trh, který prostě zase ekonomicky musel udělat tu změnu v té produkci, kde byly velmi jako důležitý ekonomické ušetření, protože zase byl tlak, aby medicíny nebyly tak drahý prostě v Americe a tím pádem ten tlak udělal prostě tuto novou industrii, tak tam jsme měli 27 patentů a ty byly zaměřený na všechno od měření a taky jsme prostě se prali se Sartoriusem, vyhráli jsme to v Hágu, kde nás soudili prostě o ty patenty a pak víceméně ten software jsme vyvinuli od 07 až 16, bioreaktory jsme přidali v 12, aby jsme měli prostě ty kompletní prostě vyřešení. A když jsme začali už stavět 20 milion dolarové fabriky, tak kompánie, prostě my jsme vzali peníze a investici od Anderson Hauser, což je miliardová firma, rodina ve Švýcarsku, která taky dělala automatizaci a ty se zajímali o bioprocessing, protože ty byly hlavně z chemické industrie. No a oni měli problém, že prostě koupili něco jiného, ztratili 100 milion dolarů, museli někde najít 100 milion dolarů, měli 40% Finnes a tak se rozhodli, že to prodají, aby prostě si pokryli ty dluhy. A to s tím pádem jsme to 2017 prodali. A bylo to zhruba 90% bylo na základě, což v 2016 byl 50 milionů a projection byl 65 milionů 2017 a už jsme měli zhruba 40 milionů toho biznisu v kapse, protože to stavění, protože ty instrumenty byly šíleně jako hot,
tím pádem lidi to objednávali 6 až 9 měsíců napřed, aby prostě se dali prostě do té produkční a pak zhruba 10% bylo IP. Dneska jsem investor a zbláznila jsem se a rozhodla jsem se, že budu prostě řešit kožní poruchy, protože zase, když se koukám na svět a koukám se na problematiku, a to zase začal můj syn, který měl vysokou alergii k fenoxyetanolu, je, když člověk se kouká na atopiku, když člověk se kouká na akné, a hlavně v ženách, kterým je přes 30, tak to je něco, co stoupá zhruba 20% každý rok. Takže to je problematika, pro kterou zase lidi se nekoukají na inovativní řešení. A už máme 5 patentů a od roku 2018, a jenom vám řeknu, patent v Americe veme i s akcelerovaným procesem asi tak 18 měsíců, než ten patent je na světě. No a už máme prostě 3 kolekce péče, pro víceméně exematickou kůži, psoriatickou kůži a růži a akné. A teď prostě budeme se koukat do infekcí a zánětů a interních zánětů, takže víceméně je to kompánie, která začala, zase jsem si myslela, možná to bude nejjednodušší začít jako beauty kompánie v beauty spaceu. Beauty space nerozumí technologii, beauty space to je celebrita, tak víceméně asi tak za 18 měsíců jsme si řekli, no podívej, my jsme technologická kompánie, taky mluvíme daleko víc s dermatologama, tak místo, aby to bylo B2C, uděláme to B2B. B2B je jednodušší, dermatolog za půl hodiny pochopí, co děláme. A když prostě to jdeme do Sephory, tak ty se na nás koukají, jako kdyby jsme spadli z hrušky. A teď budeme uvázet prostě první teledermatologickou platformu s diagnostikou na trh příští rok a potom prostě budeme dělat sensoriku a přivezeme dermatologii do domu, protože čím dál víc a víc a víc lidí budou mít dermatologické poruchy taky. Hodně lidí dělá kosmetické invazivní věci a potom se musí rychle prostě uzdravit tu kůži, takže je hodně aplikací s doktorama, takže teď to bude zajímavý, to bude takový ten třetí a poslední experiment. Nejdřív byla sensorika analýza, pak byly nástroje a software a teď bude prostě, jsem ještě, než umřu, jsem chtěla udělat něco v consumer goods. Tak, jak zjistíte, kde začnete? Tak zaprvé je spousta kurzů online, co můžete najít, třeba Stanford má programy a tak dál, hodně kurzů online, kde zdarma si můžete prostě najít tyhle informace. Pak bych doporučila stáž nebo part-time job v startupu. A nebo když chcete být investor ve VC nebo PE, pravděpodobně vám nebudou platit, ale naučíte se za to léto hodně, hodně věcí. Existují taky mentorské programy, andělský investoři a prostě nezapomenout, to už určitě vás naučili, networking a nebát se. Jo, já jsem začala první startup, lidi mě řekli, proč hned ze školy si prostě začala startup a odpověď je, že v tu dobu jsem neměla manžela, neměla jsem dítě, tím pádem co můžu moc ztratit, nic, pár let života. Takže to je ten no fear of failure. Tohle je nejlepší doba prostě něco zkusit. Tak co budou challenges? Tak já nevím, kolik je tady vědců. Asi moc ne. Tak vědci víceméně a jako ekonomové byste měli pochopit, když budete spolupracovat s vědcema. A přechod z akademické sféry, ne v Americe už, ale tady do průmyslu, není jednoduchý, protože jsou zvyklí publikovat. A je to de facto taková změna oboru, a pracuje se daleko díl, jako nejde se domů a ten experiment nepočká, protože tam jsou investované peníze a musí se to dodělat a je to daleko větší stres a nejistota, než když prostě člověk je na univerzitě, publikuje, jde na konference a není třeba produkt, který musí fungovat. A čím ten akademik byl díl na té akademické půdě, tím je to horší. Ten přesun je prostě náročnější a ta změna je větší. A tím pádem z toho prostě ten akademik může mít nejenom diskomfort, ale taky kulturní šok. Kolik je tady ekonomů? Tak pro vás, když je to software, tak to je asi OK, ale když to jsou produkty nebo když to je třeba biotechnologie, tak musíte prostě si uvědomit, že máte vzdělání z oblasti obchodu, jo, a finančních trhů a čísel a vědu nebudete chápat. Tak první věc se té vědy nebát
a snažit se naučit. Jo, já forsuju třeba, já mám CFO, s kterou už pracuju 7 let, a ta nesnáší, když jí řeknu, tak ty půjdeš a budeš produkovat pár produktů, aby ses to naučila, jak to jde, jak se to dává dohromady, a ona z toho má strach, ta teď má ty nechtíčky a nechce si je ušpinit, ale to je důležitý prostě, aby rozuměla, jak se to vlastně dělá a jak se víceméně ty průlomy vlastně uskutečnily. A taky ten klasický obchodní pohled je tím, že prostě pro velké společnosti většina lidí tady budou pracovat a ne pro startupy, tak jak víceméně, když máte ten mindset a budete investoři v budoucnosti, můžete identifikovat ten tým, který právě ten startup vyhraje. Protože většinou ten tým nebude vypadat absolutně nic, jako si myslíte. Ten tým možná bude vypadat jako něco, co spíš by mělo dělat rock band a ne startup, ale prostě to vám taky může způsobit kulturní šok. Tak uzavřeme to s tím, že jsme viděli, že transfer technologie, a dneska v USA je to 3 miliard ročně, takže to je přesně, to je významná, to má významnou hodnotu. A taky jsme viděli, že za minulých 100 let i za minulých 10 let ten transfer se akceleruje a zrychluje a zdá se víc komplexní, protože technologie je víc komplexní. Třeba biotechnologie dnes vůbec není jako biotechnologie před 50 letech. A jsou jisté věci, které jsou potřeba k úspěchu, a hlavně to je flexibilita a trpělivost. A taky takovej ten common sense. A když budete, vy, který budete zakládat společnost, tak musíte být nejenom odvážný, ale taky prostě trpělivý. A vytvořte správný tím, že víceméně se spojíte s vědcem. Většinou se potřebuje nejenom ten business, ale taky ta věda. Hewlett-Packard je fantastický příklad, Microsoft, Apple, Google, Facebook, všichni prostě to byly software a pak byly business, jo? Byl Sergey Brin a Larry Page, Hewlett a Packard. I Steve Jobs měl technologisty, jako Steve Wozniaka. A samozřejmě získejte si dostatečně prostředků, že to přežijete. Stejně jich nebudete mít dost, nikdy jich nebudete mít dost, ale prostě aspoň, ať to přežijete, ať můžete bojovat další den a na tom trhu bejt a vydržet to na tom trhu, než lidi vás uznají, než prostě lidi budou vědět, kdo jste, a pak se to rozroste. A veme to tak, v softwaru je to tak 2-3 roky, a když jsou to produkty fyzické, tak je to spíš tak 4-7 let, než opravdu se hitne ten hockey stick. A přeju vám good luck. Se mohli ptát. Takže kdo máte nějakou otázku? Na paní Barbaru Paulus. Já si myslím, že všichni spějí. Prosím, všichni spějí, anebo jsou na sociálních médiích a koukají se, co dělá Kim Kardashian. V obědě. Já možná si dovolím jednu položit za publikum a trošku ho rozhýbem. Do čeho byste dneska šla nového? Tak biotechnologie samozřejmě a jako biomedical engineering, to furt je hot a to bude hot prostě dalších 50 let. Všechno od konstrukce orgánů do nových protilátek, do CAR-T, a pro leukemie, to teď prostě velmi běží. A business software má různý aplikace, prostě crypto je zajímavý pole, prostě který furt se rozrůstá z blockchain. A samozřejmě bych neopustila environmental science. To si myslím prostě pro climate change, to teď bude velmi důležitý. Ten, kdo vyřeší, jak vezmou ten uhlík, ten dioxid toho uhlíku z atmosféry, to bude další prostě Google. Mm-hmm. Zeptáme se do publika, kdo by chtěl podnikat v biotechu? Nikdo. Proč? Bojíte se ho? Nebo mu nerozumíte? Nerozumíte? A co byste teda udělali, když mu nerozumíte? A jste ekonomové a biznismeni. Měli byste se asi spojit s někým, jako je paní Barbara Paulus. S někým, kdo mu rozumí. Víte, kam byste šli? Máte někdo nápad?
Teď se jenom bojím, aby ten mikrofon nezačal jako chytat ty repráky, jo? Tak zůstanu trošku takhle od vás dál. Víte, jaký je nejlepší biotechnologický pracoviště v České republice? Jak? Ano. A víte, co tam vzniklo? Za léky. Slyšeli jste někdy jméno profesor Holý? Někdo? Kdo jste to jméno slyšeli? Díky. Děkuju. Chceš to komentovat? To je tvoje téma. Já bych jenom řekla, možná jenom pro přiblížení, nevím, jestli jste to všichni zaslechli, tak tady zaznělo, že to je Ústav organické chemie a biochemie. A vlastně hodně se proslavil právě panem profesorem Holým. A jenom takový ten příběh. Nevím, jestli jste někdo viděli divadelní hru Elegance molekuly. Hraje ho Davidské divadlo, je to jedna z nejúspěšnějších her. A tato hra nádherně popisuje, jak je důležitý vlastně vstup jak biznismenů, tak i vstup těch vědců. A když tyhle ty dva světy se spojí, co se vlastně může stát. Ta Elegance molekuly popisuje příběh profesora Holého, který se věnoval základnímu výzkumu, bádal v laboratořích, v laboratoři od nevidím do nevidím. A najednou přišel člověk, který se pohyboval mezi biznesem a vědou a říkal vlastně ty molekuly, které ty tady vyvíjíš a věnuješ se jim, tak ty by mohly být zajímavé celosvětově a mohly by léčit lidi po celém světě. On si teda myslel víceméně, že by to měly být molekuly, které budou léčit žloutenku, hepatitidu. No a nevěděl, jak do toho. No a tento člověk, který mu říkáme tak jakoby pracovně transferář, který se nazýval Eric de Klerk, tak přišel s tím, že zná v Americe velmi úspěšného biznismena, kterému o tomto zázraku, který vzniká vlastně na tom Ústavu organické chemie a biochemie, řekne a jestli by vlastně do toho s nimi šel. On se rozhodl, že to tedy vyzkouší, on oslovil pana Johna Martina a on, když se na ty molekuly podíval, tak zjistil, že v tom opravdu je něco ukrytého, že jsou opravdu zajímavé. Výhodou Johna Martina bylo, že rozuměl trošku biotechnologii a vlastně tomu, co ten pan profesor Holý tvoří v té laboratoři. No a ve výsledku se stalo to, že opravdu se stal průlom a ty molekuly v dnešní době pomáhají vlastně po celém světě HIV nemocným pacientům. A na tyto molekuly v současné době i navázal Tomáš Cihlář se svým remdesivirem, o kterém jste možná v rámci koronaviru slyšeli, že vlastně také léčí. Byl to lék, který by měl ty nepříjemné, jak bych to řekla, jakoby, vlivy z toho odjímat. No takže to je vlastně takový ten příběh a vlastně díky tomu ten John Martin musel na začátku profesoru Holému velmi věřit a zainvestoval do toho obrovské peníze. A v současné době Ústav organické chemie a biochemie získává po profesoru Holém určité z patentu peníze, které jsou v řádech miliard korun. Proto i ten ústav patří k jedním z nejlepších v naší zemi a jedním z nejlepších v Evropě i na světě. Proto když přijdete do Ústavu organické chemie a biochemie, které sídlí v Davicích, tak z 80% tam budete potkávat jenom cizince. Hovoří se tam hodně anglicky. Tak to je ten krásný příběh toho transferu, ale a jak říkám, já jo, byl tam, jak ten biznismen. Kdo tady nosí kontaktní čočky? Zvedněte ruku. Víte story kontaktní čočky? Tak to je zase pan Bichtrle, to určitě všichni víte, ale tam akorát ten šťastný konec nebyl v tom, jako šťastný konec je určitě pro nás, pro všechny, kdo ty kontaktní čočky nosí, ale nebyl tam ten business deal pro toho pana Bichtrleho. U toho pana profesora Holého už to prostě bylo i o tom, že si odnesli domů i ty peníze, jestli byste chtěla, Barbaro, k tomu. Tam vlastně Siba Gajgy.
vydělal na tom šílený peníze a to byl takovej tech transfer, kde opravdu ta univerzita ještě nerozuměla tomu tech transfer. A to je, proč je to důležité, abyste rozuměli té vědě, protože ta věda má hroznou hodnotu. A pak ta hodnota může zase být další peníze pro další výzkum pro tu zemi a pro tu instituci, která ji vyvolala. Takže to jsou takový dva extrémní případy, které jsou antitetické. Tak a to je přesně to ono, aby vlastně, tam je totiž úžasný, když ty dva světy, jak ten biznisový a ten vědecký, se dají dohromady. A to je vlastně i něco, co my v rámci Neuronu děláme, že máme vlastně platformu, kde máme úspěšný biznismeny, kteří jsou našimi mecenáši, protože nadační fond Neuron je vlastně financovaný jenom z jejich zdrojů. A zároveň podporujeme ty nejlepší věci v naší zemi a tvoříme takovou platformu, kde ty dva světy se potkávají. Takže i toto je velmi důležité. Takže to jsem jenom chtěla na to navázat. A to, co by taky jste měli vědět, že Česká republika v nanotechnologii je jedna ze špičkových zemí. Tady se vyvíjí nanotechnologie, je nanotechnologické centrum, které neexistuje v zbytku Evropy, které je možná Silicon Valley podobné a je jeden v Číně a jinak prostě máte něco unikátního. Takže když budete něco chtít komercializovat za dalších 10 let, tak se poučte o vaší nanotechnologii, ta je fantastická tady. A to byl vlastně i důvod, proč jsme se rozhodli tuto přednášku právě na půdě VŠE zorganizovat, protože vlastně je nám jasné, že vy trošičku jste od té vědy vzdálenější, protože žijete v opravdu teďka ve světě těch čísel a startupů a tak, ale i to, že je tady ten svět vědy a není to, jakoby, jak bych to řekla, svět, který je nedostižný, ale... Podívej, existuje Google, máte mozek, umíte číst a můžete najít někoho, koho znáte ve vědě, který vám to vysvětlí. A nebo nějaký známý rodičů, prostě není to víc než tak 3 nebo 5 stupňů separace. A buďte zvědaví hlavně. A mějte otázky, protože tak se změní svět. A tak si to ještě zkusíme z druhé strany. Kdo byste chtěl mít firmu, která má hodnotu miliardu dolarů? Je tu někdo, kdo by takovou nechtěl? Prosím vás. Dobře. Pořád se dá začít. Trey Kroc začal v 55 s McDonaldem, jo? Žádný problém. A prosím vás, co jste pro to ochotný udělat, abyste měli firmu, která má hodnotu miliardu dolarů? Kdo by pro to udělal všechno? Všechno ne. Kromě, že by porušoval svý etický standardy, jo? Čili všechno to, co není v rozporu s jeho hodnotama. Vás teda moc není. Tak ještě pořádně zvedněte ruku. Kdo byste pro to udělal všechno, kromě porušení svý etiky? Výborně. A kdo si myslíte, že ta cesta vede přes IT k miliardě dolarů? Dobře. Kdo si myslíte, že vede přes biotech? A myslíte, že když se sečte business v IT a business biotechu, který je větší? Kdo si myslíte, že je větší biotech a medicína proti IT? Kdo je za větší biotech? A začnete dneska, až přijdete domů tím, že se podíváte na Google, abyste věděli, jaký pracoviště v biotechu jsou v téhle zemi. Je jich tady víc těch úspěšných, než je tady celosvětově, než je tady pracovišť, který dělají IT. Já jsem z IT, tak to můžu potvrdit. A přestože český IT je úspěšný, tak český biotech, z hlediska výzkumu, je mnohem úspěšnější celosvětově. Mnohem. Tak. A kdo byste chtěl podnikat ještě v úplně jiném oboru? Kdo máte nějaký nápad, v čem byste chtěli prorazit? Žádný. Všichni? Ne. Tam, výborně. V čem? Já zkusím s tím mikrofonem za váma, jestli to nechytne zpětnou vazbu. Logistice. No, v logistice, kdo neslyšel? No, nějak bych to organizoval tak, aby to bylo lepší než u zásilkovny. Rychlost, pohodlnost, cena, takovýto věci.
Ještě má někdo nějaký nápad na podnikání? Nebo všichni odejdete takhle, až skončíte tuhle školu naproti přes ulici do Deloitu a budete se tam věnovat M&A, případně nějakému posuzování auditů a podobným záležitostem? A kdo si myslíte, že to je jenom řemeslo, ty audity a to M&A? Že to je jenom řemeslo, že to není umění? Děkuji. Je to řemeslo. Na to, abyste mohli dělat M&A, tak nejdřív musí někdo ten biznis vymyslet. A musí ho udělat. A to je vaše téma. Chcete to? Konkluzi? Jo. Kdo si myslíte, že vyvinul první vakcínu? To byl Louis Pasteur ve Francii. Ten z toho neměl absolutně nic. Když teď se kouká člověk třeba na ty CAR-T startupy, tak to jsou unicorns. A ty, kteří to založili, teď se samozřejmě hádá Berkeley a Harvard, kdo má prostě největší IP, takže v Americe teď máme nový problém, kde prostě univerzity opravdu za to jdou, jsou draci a dračí a prostě teď se hádají mezi sebou na ten IP a jsou soudy. Ale ty startup founders mají hodnotu tak $500 million. Takže svět za posledních 100 let se kompletně změnil, ale zase když člověk se do toho nepustí, když nikdy se neveme ten první krok, tak se nikdy nedostane tou cestou nikam. Takže musíte vzít ten první krok. A já jsem ještě chtěla dodat, a nebo je tam i ta cesta se s těma vědcema spojit. Je to o tom, že v jedné osobě, že vy jste ty biznismeni a zároveň musíte rozumět té vědě a to, ale vlastně rozumět tomu, jak přemýšlí ten vědec, a trošičku se zbližovat tyhle ty dva světy. To my nekoušeme a nejsme pitomí, tak se nás nebojte. A to musím potvrdit, protože my, když jsme zakládali nadační fond Neurony, já vůbec jsem nebyla vědkyně a vždycky jsem si říkala, že vlastně ten svět těch vědců je takový uzavřený a vlastně všichni i v rámci našeho týmu, tak nás ta práce s vědci strašně baví. Je to krásný svět a je zase jiný. Já si myslím, že ty biznismeni, ty jsou vlastně takový ty, o těch číslech to je, o tom ráciu. A ty vědci, ty zase mají touhu opravdu něco vybádat. A právě moc hezký, jako proto vám to chceme tak jako trošku otevřít, že ten svět, že se ho nemáte bát. A naopak můžete chodit, my čas od času děláme i veřejné přednášky, můžete se víc trošičku zajímat o Neuron, tak i tam třeba můžete mít ten první kontakt s těmi úspěšnými vědci. A vlastně v letošním roce, když jsme předávali ceny Neuron, tak jednu z těch nejvyšších cen získal jeden z nejcitovanějších vědců vlastně světa, profesor Hobza. A on vlastně říkal, že ta celá věda je vlastně o nápadu. Když nemáte ten nápad, můžete být skvělým vědcem, ale pak to tam není. A je to vlastně i v tom biznise, je to o nápadu. A ještě, co jsem poslední chtěla dodat, tak jenom my jsme vlastně asi před 7 nebo 8 lety dávali cenu tu nejvyšší Neuron právě tatínkovi Barbary, profesoru Josefu Paldusovi, který je taky jedním z nejlepších světových chemiků. To jsem zapomněla na začátku říct. A možná pro vás přece jenom nějaká dobrá zpráva. To, co se učíte, není úplně jenom to řemeslo. Když se to, co vy umíte, spojí s tím, že někdo umí na něco přijít, umí to objevit a vy do toho přinesete spolu s ním v té dvojici, v té kombinaci řád, ekonomiku, protože to je důležitá, ty peníze nakonec rozhodují o úspěchu věci. Když do toho přinesete dovednost, jak se řídí lidi, jak se organizují týmy, tak to je to šťastné spojení, ke kterému má v každém biznise dojít. Možná, když se podíváte na ty největší firmy, tak tam často vidíte, že jsou tam dva lidi. Steve Jobs měl Wozniaka, Bill Gates měl Steva Ballmera a tak dále. Hewlett měl Packarda, přesně tak, ty to měli v názvu. A takhle uvidíte, že často dochází, že ty nejlepší věci se vytvoří tak, že se spojí jak ten racionální, ekonomický a biznisový mozek, tak se spojí s někým, kdo umí vymyslet něco úplně nového. A my jsme vám... Sergey Brin měl Larry Page. Přesně tak. A my jsme vám... A Mark Zuckerberg měl Sheryl Sandberg. No, možná bychom našli méně těch firm, kde to tak nebylo. Mimochodem, kdo víte, co byla firma Papirius v České republice? Dnes Office Depot, pobočka celosvětového koncernu. Tam taky byli dva studenti VŠE, jeden se jmenoval Sýkora
a druhý se jmenoval Černý. A Petra Sýkorovi všichni dobře znáte z Dobrého anděla, kde ale dál i s Honzou Černým pokračujou a pokračujou dokonce i přesně tak, jako to dělali tehdy v tom biznesu. Čili Petr Sýkora je vidět a je ten vizionář a frontman a Honza Černý je ten, který na spoustě věcí pracuje, aby mohly fungovat. No a ještě vlastně tomu Petrovi Sýkorovi opravdu se povedlo, že i v tom nezisku, což je ten Dobrý anděl, tak už vlastně se jim podařilo vybrat přes 1 miliardu korun. Tak jenom tady vidíte, jak opravdu to biznisové přemýšlení je důležitý úplně všude. Tak, jestli máte ještě někdo nějaký dotaz, ale já si myslím, že už asi přetýkáme časově. Chtěli byste se ještě někdo na něco zeptat? My jsme totiž máme velkou radost, protože opravdu Barbara dělá ten světový biznis a je i tou světovou vědkyní a máte tu příležitost to ještě využít. Myslím si, že teďka Barbara bude i na titulce Forbesu, takže si asi o ní i trošičku víc dočtete. A kdybyste ještě teď, až skončíme, měli někdo nějaký dotaz, tak můžete asi přímo za ní se přijít zeptat. Poslední otázka do publika. Kdo až večer přijdete domů, se na ten Google fakt podíváte? No super, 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 super. Tak to je ten první krok k tomu, jak mít toho jednorožce dolarového. Tak jo. Tak vám všem moc děkujeme a budeme rádi, když nám zachováte přízeň. Hezký odpoledne. A děkujeme, Barbaro.